červnu se naše škola rozloučila s 29 deváťáky a dnes vletlo do první třídy 35 nových včelek. Již tradičně byli prvňáčci přivítáni za přítomnosti osazenstva celé školy lánskou hymnou. A protože se jednalo o velice slavnostní a jedinečný den, vlála samozřejmě i lánská vlajka. Ale než se tak stalo, vyslechli se pár slov pana ředitele Petra Kalouska. Místo starosty pana Karla Škrýby shlédli kratičký kulturní program. A nechali se poučit několika verši humorné básně v podání třetíáků Elišky Šťovíčkové a Káji Slavíka. Stali se také svědky poděkování paním učitelkám z jednotlivých mateřských škol. A pak už nastal ten pravý okamžik, kdy si každý z rukou své třídní učitelky převzal lánský kornout štěstí, kdy jim zástupci města předali pamětní list a žáci 9A a 9B dali na krk šálu medové barvy s odznakem a logem školy. Co všechno prvňáčky čeká? No, co je čeká? Během prvního roku se musí naučit číst, psát a počítat. To je ten základ. No a pak je čeká spousta zábavy, her a povinností. Jak se těšila do školy? Moc jsem se netěšila, protože se mně líbilo víc ve školce. Hodně hlavně na učení. A do školy jsem se těšil hodně moc. Deváťáci jim také usnadnili první kroky do školní budovy, pomohli s taškami a dovedli je do jejich třídy. A mně nezbylo než těm mrňatům popřát krásný a dlouhý let bez větších pádů, kotrmelců a nešikovných přistání. Pro televizi S Alena Jursíková.